Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech only, but at first I will say a few words in English. Video bude or in my Czech English, but to say so I hope you will understand. Video bude česky, ale nejdřív řeknu jenom úplně pár slov to mojí Czech English na začátek, aby taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu věděli, o co jde. So, dear friends, just now arrived these three pieces of small pocket FM radios, AM, FM radios. I have bought them because there were this type of National Panasonic RF016 from it was produced in 1978. Incredible nice pieces. And there are also these two pieces, Grundig and Sony, and they are in bad condition. I put inside some batteries, AA batteries, and it's dirty, but it works. So if you are interested, you can see detailed photos of this piece, and these two pieces you will see in my next video. So thank you for watching. Thank you. And if you are interested in other portable radios, radio cassette recorders and other, you can find them on my website anglicaudio.cz on the page portable audio. So thank you for watching and thank you for subscribing my YouTube channel. Tak, přátelé. Tohle video podle názvu je o tomhletom mini rádíku Grundig Boy 47, protože právě teď dorazili, nebo já jsem proto jel, jo, ale že jsem fakt sednul do autáku a zase jsem pro něco zajel, a to hlavně kvůli tomu kousku. Neuvěřitelně krásný National Panasonic RF016 Japonsko, rok 1978. A u toho byly ještě tyhle ty další dva kousky, tak jsem je vzal taky. Grundig Boy 47, zhruba odhadu tak začátek 90. let, nebo polovina, spíš začátek si myslím, a špinavý, nebudu to detailně čistit, tady trošičku prohnutý tenhle ten kryt, dal jsem do toho dvě tuškové baterie, klasické tušky, ty pérka tam jsou takový trošičku unavený, musel jsem s tím zahýbat, a knoflíček volume taky poprskává, nebo potenciometr volume, anténa byla tak nějak trošičku zvolibená, jak jsem ji v ruce tak nějak trošku porovnal. Prostě nic moc, ale pokud někdo sbírá malý Grundigy, tak třeba se mu to bude hodit, jo. Čili doopravdy žádný zázrak a normálně bych proto nejel, ale hlavně kvůli tomu Panasoniku, který uvidíte v některém z mých dalších videí. Když ještě si ukážeme, co to dělá, nebo co to nedělá, když tam bude hrát hudba, tak to můžu nechat hrát nějakých 5, maximálně 7 vteřin, aby nedošlo k porušení autorských práv na hudbu. No, slyšíte, jak nám to poprskává volume. Takže to bylo FM-ko, přepínač na AM-ko je tady. Předpokládám, že teď je to na AM. Tu pouze tento týden v onlineshop.cz. www.onlineshop.cz. Ale jako naladit se na to něco dá, jo. Takže, ale třeba se to někomu bude hodit. Bude to vystavený do prodeje, oni je na webu. Angelicaaudio.cz, v rubrice přenosné audio. Ale jako jak říkám, nic moc. A bude to mít moje pořadové číslo 178333. Takže díky za pozornost, takže se můžete podívat na detailní fotečky. 19. hodina, hezký večer, zprávy a Martin Šu.